Dámy a pánové, už dlouhou dobu jsem neměl příležitost řvát do mikrofonu jako hysterická malá píča a jelikož mi takový zážitky velice chybí, vydal jsem se na lov té ideální hry. Každopádně vás tady zdravím u krátkýho let's play videa na hororovou pochutinu s názvem Continuously. Continuously? To je opravdový anglický slovo, to si budu muset vygooglit. Ano jo, jasně, samozřejmě, nepřetržitě, nebo neustále. Což nám naznačuje, že v téhle hře budeme něco dělat furt kurva dokola, dokud nám z toho nehrábne. Což je případ spousty hororových her. Nicméně se do toho vydáme. Je to hra vytvořená na Unity engineu, čili... Please adjust the volume until you can slightly hear glass breaking. Ano, můžu slyšet to, jak se tady rozbíjí sklo, děkuji mnohokrát. Ne, nebudu hrát se sluchátkama, jelikož jsem cripple. Ale ve tmě samozřejmě hrát můžeme. A oh, dobře, OK. Nějaký to speciální poděkování pro lidi, kteří tuhle tu nádhernou hru opatřili nějakým tím audiem. O božinku! To bude zvuku. Jinak, co se týče informací o téhle hře, tak nevím, jak je dlouhej. Teď jsem si úplně vzpomněl na včerejší noc. Chci říct, nevím, jak je dlouha. Ale jak to vypadá s FPS-kama, protože spousta tady z těch free her na Unity Engineu má strašný problém s frameratem. Tady to je zamknutý na 30, to je OK, to je v pohodě, akorát... Jo, dobrý, citlivost je taky dobrá, jelikož když jsem teďko zkoušel hrát ještě jednu jinačí, tak jsem ji musel vypnout a nakonec jsem ji nedotočil kvůli tomu, že ten framerate byl neskutečný a ta citlivost se vůbec, ale vůbec nedala do píči zvládnout. Tak, to je velice podezřelá lampa, ale pravděpodobně to bude všechno podezřelý. Tak, moje tušení je takový, že tu budeme chodit do schodů furt nahoru jak zasraný kundy. A jak jsem říkal, se to bude furt dokola opakovat, akorát se to postupně bude měnit a bude to děsivější a děsivější. Něco jako playable teaser na Silent Hills, který byl do prdele úplně vynikající, ale... Bohužel pouze na PS4. OK, dobře tedy. Takže třetí patro a zpátky do prvního. Vážně skvělý. Oj, hoškuru, dobrý. Vypadávání světla, to je vždycky začátek, to musí být v každém klasickém hororu. Jakmile vám v hororu fungují všechny světla, tak víte, že něco tady už to vypadá, že tohle okno nebylo takhle moc zabarikádovaný, takže ono tady toho světla bude postupně čím dál míň. Na to se rozhodně těším. To teda ty vole. Tak, dobrý, v pohodě. Už ani nejsou slyšet žádný zvuky zvenčí. Co tentokrát, budeme mít opravenou žárovku, nebo to bude furt tak na hovno? Jo, bude to furt tak na... Není někdo za mnou, že ne? Dobrý. OK, všechno v pořádku, žádný další komplikace. Tak, už po třetí na to jdeme, jak to vypadá tentokrát. To vypadá, že to je stejně zatlučený, ono už to zase o tolik líp nejde. Takže to máme v pohodě. Co se děje? Co? Ježiš, do piči, vole! Ne! Nejdeš sem, kundo! Počkej, to žebříky, teda ty žebříky, hřebíky vypadají, že by mohli docela snadno povolit. Aha. Cože? Tohle je okno až takhle vysoko, aha. Tak jo. Začínáme tady mít trošku zvýšený srdeční tep. Já... Co to do kundy? To zní jak já za 20 let, až budu hulit jak ťas? Všechno v pohodě? Já se nebudu otáčet, protože to přece samozřejmě nikdy nesmíte dělat. Ale ten satanský zvuk, ty kráso. Odstup! Takový to... pojď k taťkovi, mamko. Hezky si užijeme. Dobrý, zatím OK. Tady to vypadá, že tu nebude žádný velký problém. Já se vždycky bojím těch jednorázových lekaček, protože ono vás to vyleká jenom na chvíli, ale proč nejde otevřít dveře? Já se nechci otočit! Já se budu muset otočit, že jo? Fuj! No tak jdeme dolů, no? Tak nasrat, tak jdeme dolů. Tak jděte do kundy, když mě tady nechcete, já jdu zpátky, vole. Ty vole, já nechci jít zpátky. Proč mi nešli otevřít ty... Kurva! Do píči už ale, já už si vzpomínám, vole, ještě tady nejsme ani 5 minut a hnedka si vzpomínám, proč jsem přestal hrát ty vyjebaný hororovky. A výborně, baterka, to znamená, že už tady bude taková kunda vidět, že ji budu potřebovat, skvělý.
Mladá Anália byla brutálně zavražděna, na schodech v druhém patře, to znamená přímo tady. Kamery zachytily Análiu, jak vstupuje do... Anália? Počkej, vážně se jmenuje a... OK, tak jo. Myslím, že musíme teďko na chvíli nechat vsáknout ten fakt, že ona se jmenuje Anna. Pokračujeme. Tohle je vážný do píči. To je mladá dívka, zemřela. A něco je pravděpodobně teď už dávno za mnou, ale já to potřebuji dočíst, takže prosím, teďko mě nezabíjejte, protože to potřebuju. Anália vstoupila do v klidu. Vstoupila do místnosti, ale nikdy nevyšla zpět. Je stále neznámé, co způsobilo její smrt, ale někteří věří tomu, že viděli černou figuru nějakého druhu ve oknech, které jsou samozřejmě nyní zablokované kvůli určitým požadavkům, pravděpodobně zdejších nájem... No, já nevím, kdo tady kurva vůbec může bydlet. Takže samozřejmě přístup do tady na schodiště byl omezen. Tyhle, já se nechci otočit. Fuj! Dobrý, takže ona umřela pravděpodobně přímo tady, to je skvělý místo Análio, úžasný. Ježiši! Už ale, kunda fix! Počkej, já teď nemůžu. Ježiš, oni mě tady zavřeli s ní. Ona tady teď bude, že jo? Změnil se ten nápis? Ne. Vole! Vole, pust mě ven! Tyva, já tady umřu, že jo? Tohle to je ta část, kde já chcípnu. O bože, co to kurva? Já nechci! Kdo to kurva brečí? Tak jo, tak teď chcípnu. Tohle to je ta část, kde já umřu. Ona tady fňuká, někdo tady... Fujky! Ona se tady zavřela a pak se sem někdo lomcoval dovnitř. Tyjo, to jsou pěkně drsný zvuky, se sluchátkama by tohle bylo hodně hardcore. Ale už tak se potím jako čupka. Což je samozřejmě způsobený tím, že tady je vedro jako piča, ale... Ty vole, tak co bude? Můžu už prosím umřít? Že by? Už jste mi otevřel, pane duch? O, děkuji, vy jste ale štědrý gentleman. Mám jít nahoru nebo dolů? Seru na vás, jdu zase nahoru. Má to být continuously, tak budeme continuoslovat. Má být prej za oknama ten skurvisin, ale... Já tam nevidím toho zmrda, jelikož jsou zabarikádovaný. Určitě z dobrého důvodu. Dobrý den! No, dobrý, tohle kolečko se sice trošku protáhlo, ale... Proč to pokaždý zhasne? Tak jo. Hele, ten zvuk znám? Ten hrál někde na konci nebo na začátku jinačí hororovky. Ale teď nevím, která to byla. Nebyl to nějaký custom story? Ne, to bylo na začátku týhle z té hry. Já jsem takový kretén, já už ani nejsem schopný si zapamatovat něco, co se dělo před 8 minutama, nebo co tady hrálo. OK, co tu máme tentokrát? Ví to, kde právě jsi. Pamatuj si, nedívej se za sebe. Je to chyba, kterou jsem já udělala, nebo udělal. Cože jsi to říkal? Ale prosím tě, za mnou tady nikdo není, kdo by do hajzlu byl za mnou. To je úplně jak, to je fakt jak playable teaser. Jakmile se podíváte za... Kurva fix, neházej po mně lampy, ty úchyle. Počkej, odkud jí vůbec hodil? Ná, výborně, už je tady... Oh! Dobře, tak tahle postavička vypadala trošku komicky, ale... A tady seš, zdravíčko, dobrý, odsud ještě nikdo nehodí, neboj se, klidně tady zůstaň se mnou, jestli se bojíš. Protože to aspoň budeme dva. A ve dvou se to lípe táhne. Tak co? Máme jít ještě furt do toho druhýho? Jo, jdeme znova, OK. Třeba tady teď bude zase jináčí zpráva, kdo ví, co tu máme tentokrát. He cut me open. Vyřízl mě zevnitř. Kurva už. Ty zvuky, ty jsou fakt uchylárna. Teďko si někdo škrábe na zadku. Co to kurva? Je to je děcko, ne? Škrábání na zadku. Ono to je všechno tak nějak stejný. Aha. Lampování i...
Tady je něco za mnou, že jo? Že je něco celou dobu za mnou? Ne, není. Proč to je tady čím dál víc lamp? To je velice zajímavý zážitek, dámy a pánové, ale nejsem si jistý, jestli... Já fakt nevím, jak se ohledně tady toho mám cítit. I'll see you! Tak už ale kurva. Začíná se to trošku zbytečně prodlužovat a... Zdá se, jak kdyby tady někdo... Vytíral dítě ten vnitřek trouby podle těch zvukových efektů. Já jsem zlá osoba a půjdu do pekla. O, výborně, řeknu peklo a máme červený podsvícení. To je přesně ono. Teď by to chtělo nějaký patro 666. A budeme přesně na místě. Vážně? Tohle má být ta děsivá potvora, která mě pokaždý zabije a znásilní. Takovej černej fra... O, dobře, ok, myslím černej jako vážně. Ne! Tak co se děje? In hell! V pekle? Mě uvidíš? Jo, jasně! To je docela dobrý, to je návaznost na tu předchozí zprávu, že se uvidíme v pekle. No, o tom se nedá pochybovat, já osobně už tam mám VIP vstupenku zajištěnou, protože... Jsem zhřešil, otče. Tak co teď? Konečně ticho? Že by... Tak co teď? Počkej, moment. Není to náhodou zase to, co tady bylo už na začátku? Teďko to všechno ustalo, vypadá to hnedka jako na začátku. O ne! Já jsem si chtěl přečíst tu zprávu! No, tak teď si přečtu asi hovno, vole. Může někdo nahodit to světlo, prosím? O, výborně, děkuji. Co tu máme hezkýho? Vzal mi moje děťátko. Ty zvuky, které dělal, zešílela jsem z toho. Nikdy jsem neslyšela, aby moje děťátko dělalo takové zvuky. No to je ono. Takovýhle zvuky, to jsem vážně nikdy neslyšel. Hele, už tady chybí, ne, nechybí tady dveře. Jenom jsem otevřený. Ježiši! A, kurva! Co se děje? Počkej, proč mě to... Co? Teď budeme do nekonečna chodit skrze první patro? Toto je divný. Toto je hodně divný. Na konci. Dal to až na konec. Slavné vyvrcholení. No už by mohlo být, protože už se nám to začíná trošku protahovat. Sorry, na tohle neskočím. Hra jsem příliš moc vanyše na to, abych... Je čas. Myslím si, že je čas, aby jsme tohle ukončili. Fond of you, it's time to move on. On si mě oblíbil. To asi jo, no, protože nějak tak odmítá mě zabít. Chce si mě vzít do pekla. He is coming. Výborně. Ale jako... S těma svítilnama to začíná být vážně přehnaný. Tak pojď, pane Blackmane. Já vím, že tady seš, se schovává v té temnotě, samozřejmě. Nic rasistického, ale viděli jste sami, že je černý. Ježiši! Fuj, já jsem se lek, já jsem se zrovna díval na... Já jsem čurák. Počkej, co je tady? Jo, jasný, to je to samý. Já jsem fakt kokot zasranej, vole. Já jsem takovej čurák. Já jsem se zrovna nedíval na obrazovku, protože jsem kontroloval, jak dlouho nahráváme. A samozřejmě, že... All I wanted to do was buy him a lamp for his new, just to brighten up the place. Všechno, co jsem chtěla, bylo mu koupit lampičku do jeho pokoje. Trošku mu to tam prosvětlit. Hele, některý lidi prostě nechtějí, aby se jim to tady prosvětlit. Co to tu máme? He is here, he is here, he is here, he is here. Ty vole, jak dlouho tahle hra ještě vůbec může pokračovat? OK. Brutální škrábání. A co přesně mi to má říct? Ty zprávy už začínají být horší a horší. He is here, OK. Víme, že je tady. Víme, že si jde pro můj čokověneček. Tak dělej, pojď. Neprodlužuj to, baby. Ty víš, že to chceš? Pojď si prodlužit. Ten byl dobrý. Co to? Neříkej mi, že to ještě přežiju.
Ne, to vypadá, že ne. Děkujeme za hraní! Já děkuji náhodný cizinči za vytvoření téhle hry, byl to zajímavý zážitek. Bylo to tak 50 na 50, jo. Půlka té hry byla taková, že ta druhá půlka tam to začalo trošku jako drhnout, že se to furt opakovalo a tady ten finální jumpscare byl dobrý, ale možná se na něj čekalo až moc dlouho. Koukám, že nahráváme kolik? 15 minut, čtvrt hodiny je na chození dokola, furt je to moc. Pokud to není playable teaser, protože playable teaser na Silent Hills tam taky furt chodíte dokola. Jenže to je úplně něco jinačího, to jsou prostě Japonci a já jako sorry, to je naprosto fenomenální, už jenom ten teaser, to je jako jedna z nejděsivějších věcí, co jsem hrál. Nicméně, tohle nebylo tak špatný upřímně, jako docela se to budovalo, bylo to hnusný, akorát teda ten samotný potvorák mohl vypadat trošku zajímavě, protože takhle když ho tam vidíte, jak zdrhá do schodu, tak kurva, to potom trošku ten strach dá dolů, ale nebylo to špatný. Kdyby to bylo sestřihnutý tak o těch 5 minut, kdyby to bylo těch 10 minut, tak myslím, že to bude dost dobrá jednohubka. Každopádně díky moc, že jste se podívali na tohle krátký hororový video. Pokud byste si chtěli hru zahrát, tak si určitě najdete, je zdarma ke stažení a podobně, jako všechny tyhle ty hry, které já hraju, až na Amnézi a Outlast. Jinak vpravo nahoře tady celou dobu jste měli hororový playlist tlačítko, kde můžete vlastně najít úplně všechny hororový videa, které jsem v historii kanálu natočil. Hororovky jsem začal natáčet už někde v prosinci 2012, takže jich tam pár je, některý jsem točil já, některý točil Radovan, je tam Outlast, je tam Amnézia. Není jich tam zase tolik za tu dobu, kolik byste třeba čekali, ale ono jich zase tolik jakoby nevzniklo, nebo ne tolik dobrých, většinou to byly vždycky sračky a no, tohle už je samozřejmě historie, kterou spousta z vás zná, nicméně, když uvidím zase něco někde zajímavého, nějakou jednohubku, tak ji určitě natočím a budeme se na to moc podívat spolu a posrat se u toho. Takže díky moc za sledování, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar!